My už jsme hezky vkročili do roku 2023, který možná bude plný změn, třeba také nových začátků. A my jsme si dnes do studia Dobrého rána pozvali vašeho oblíbeného psychologa Jana Svobodu. Tak vás u nás vítáme, hezké ráno. Dobrý den, dobrý den, Radku. Dobré ráno. Diváci, to oblíbený, to vždycky tak jako předem ráz po zádech. Prosím vás, normální člověk. O čem to dneska bude, už se řeklo. Bude to trošku o změně. Ono někdy se říká, že změna je život, pane doktore. Tak je to tak, ne? V tom dobrém slova smyslu? No, diváci, já se teda prásknu, já vím, že to má být o změně, už mi to řekli, tak jsme něco připravili, tak doufám, že to pak i užívíme. A ještě jednou, život je změna, život je proces. To znamená, že někde začne, někde skončí a tím pádem se nic neopakuje, i když máme občas dojem, že ano. No a jsme u nového začátku, nebo jak jste to nazvali? Nový začátek. Klasický problém je, když lidé řeknou, uděláme tlustou čáru, začneme znovu. Nic takového neexistuje. Žádná tlustá čára není. Pokud by byla, tak bychom zrušili historii. Když zrušíme historii, tak zrušíme celý vývoj. Takže prosím vás, nové začátky, to slovo nové, tam je velmi důležité. A má smysl postavit se k tomu tak, že si uvědomím, co vlastně chci měnit a na tom začnu pracovat. No to by mohli zkusit diváci nějaké věci. Co s tím udělat? No nemáme, nebo nemáte pocit, pane doktore, že ten život je jako sinusoida, takový ten proces někdy je líp, někdy je hůř a pořád se to mění v takových cyklech pravidelných? Když vám to řeknu troška redě, diváci, omlouvám se za tu hodinu. Ten, kdo je v životě neustále šťastný, je duševně nemocný. Ten, kdo je v životě neustále nešťastný, je duševně nemocný. Pokud jste normální, tak je to tak, jak říkal Radek, život je po sinusoidě. Nebo chcete-li to jinak, stará Čína vám poví, kdo jde rovně, daleko nedojde. A nebo když půjdeme do jiné kultury, tak nepoznáš-li tmu, nepochopíš světlo. Takže pokud vám je zrovna uvej, tak je to jenom otázka, kdy ten proces se skulí jinam a zase vám bude dobře. Když vám dobře, je to jenom otázka času, kdy vám bude méně dobře. Takže spíše jde o to, jak se k tomu postavit, jestli na to mám vůli. A na to i všichni máme. Otázka je, zda vím, jak to ze sebe vydolovat. Dáme cvičení hned na začátek. Já jsem vám to zrovna chtěla říct. Já vím, pane doktore, že vy vždycky přinášíte nějaká cvičení. My jsme s Radkem úplně ve střehu. Jo, teda, tak diváci, podumejte a vy dva. Vy nám napověste, diváci. Zkusíme, jo. Tak diváci, podumejte, co se vám už v životě podařilo. Co se vám v životě podařilo? A vy dva zkuste, protože je to hodně veřejné, tak nic nahlás, jen tak vnitřní řečí si stanovit, co se vám podařilo. A bylo by dobré, kdybyste zkusili a našli tak 3-4 věci. Jinak, když to dělám s lidma opravdu pořádně, tak jim na to dám 24 hodin a těch položek bývá 40 až 70. Je dobré si to napsat? Je dobré si to psát. Tak máte aspoň dvě, co se podařilo? Mám. Tak a teď podumejte a vnitřní řečí si řekněte, co jste museli překonat, aby se vám to podařilo. No, a hledejte. Tak a teď si představte, že ty položky jste neměli dvě, ale měli jste 40. A v tu chvíli věta, kterou teď sdělím, už nebude hrožující. Pokud lidé, diváci, vy dva, nikdo řekne, že má slabou vůli, tak lže. Nikdo nemá slabou vůli. Všichni máme vůle dost. Takže pokud něco nejde, tak je to buď otázka nízké motivace, anebo strachu. A důkazů každý ve svém životě na to máme dost. Jenom je třeba dodržet ten postup. Co se mně podařilo, co jsem vlastně musel u toho překonat. A když si tohle to uvědomíte, tak zjistíte, že máte za sebou už mnohé. A jsme u toho, co jsem řekl, není tlustá čára. A pokud žijem nějaký čas, už jsme ledacos prožili a víme, že víme. Je netřeba si to uvědomit a nebát se toho, že to vím. Třeba ve škole nám říkali, ty jsi líný, ty nic nedosáhneš, ničeho nedosáhneš a tak dále. Existuje vůbec lenost? No teda, to je krásný. Se vás diváci, on narazil na důležitou věc. Pokud bychom opravdu to cvičení dělali, tak a měli jste těch položek více, tak byste pak hledali, co tam máte společného. A u některých položek by se vám vyskytla situace, že řeknete, že jste museli překonat lenost. Ano. Když se pořádně nad tím slovem zamyslíte, tak je to naprosto prázdný termín. Jsou dvě možnosti. Buď máte snížené osobní tempo pro toho člověka, který vás přirovnává k někomu nebo k něčemu jinému a řekne, že jste líný, anebo zatím stojí strach, anebo obava.
něco vyzkoušet. A to už jsme tady brali, těch 6 typů strachu. Vzpomenete si vy dva? Kdybyste viděli, já se to usmívají. Hele, kdyby nebyli namaskovaní, tak se červenají. My víme, že dneska budete zkoušet po vysílání. Ano, tak ano, to pak jdu zkoušet. Tady... Ne, už jsme to brali, diváci, prostě 6 typů strachu podle pana profesora Hašto, které nám zabraňují dobře komunikovat sociálně. Třeba jeden z nich je strach z osobní bezvýznamnosti, druhý je strach ze ztráty někoho nebo něčeho, nebo strach ze spontaneity, z toho, že věci nejdou změnit a tak dál. Mm-hmm. A jestliže o někom řeknu, že je líný a jsem naučený na ten termín, tak mě to napadne. Mm. Ale pak je dobré uvědomit si, že to vlastně není pravda a i hned přemýšlet, s kým ho vlastně srovnávám, když o něm říkám, že je líný. Protože jakékoliv hodnocení je vlastně srovnávání. Mm. A jestliže najdu, pak se usměju a dokážu dát korekci. A pokud to je jinak, tak pak je třeba si uvědomit, že zatím stojí strach. A z čeho vlastně má strach? Jo, čili když klasický učitel řekne, to je lenoch, ten na to má, kdyby chtěl. Mm-hmm. Jo, jenom jde o to zamyslet se, k čemu to potřebuje, to chování. Co ho k tomu vede? Mm. A zjistíte, že zatím je strach nebo úzkost. A když třeba člověk leží doma na gauči a je takový jako, že není moc do práce, když to tak řeknu. Aha. Já nemůžu teď používat to slovo líný, protože... No, klidně ho používejte, už tak, jsme si ho vysvětlili, tak ho používejte. Tak tam bychom dali jaký termín teda? Protože to je zase jiné srovnání, než to v té škole. Je to v podstatě nechuť vstoupit do změny. Aha. Čili to je celé o změně. A to bychom na to mohli věnovat celý vstup, hele, co se týče změny, protože to už je druhá věc, jak jít do změny, jak se vlastně adaptovat, jak se vlastně zvednout. Čili teď jsme hovořili o tom, že každý máme vůle dost a nabídli jsme informaci o tom, že existují brzdy v tom, abychom tu vůli uplatnili. To jsme teď zkusili vysvětlit. A to, co říkáte vy, že je vlastně, ne, že strach je silné slovo, nechuť ke změně. Já jsem měl takového kamaráda, tím toho zdravím, byť co nevidíme už 20 let. On byl stále opilý. A on měl takový slogan, je lepší takové počasí než žádné. Jo, a to s tím souvisí. Mm-hmm. Takže vlastně, když třeba ležíte na tom gauči a máte do nějaké činnosti a ta činnost není o moc lepší než to ležení, tak váháte, jestli zůstat ležet nebo ne. Mm-hmm. A jsme u dalšího tématu a to je těšení se na něco, co je vlastně smyslem. A jestliže mluvíme o novém začátku, tak já se potřebuji na něco těšit. Musím mít nějaké těšení se na něco, mít nějaký cíl. Ale cíl, to zní manažerský, prosím vás, nechci tady si hrát na výuku manažerů, prosím vás, ne. Jde o to opravdu lidsky. Diváci, podumejte, na co se dneska můžete těšit? Začíná den a mělo by to být minimálně 6 věcí. V sedačce pro hosta je pan doktor Jan Svoboda s chatem. Dobrého rána, můžete se ptát v průběhu až do 9:30, na co chcete. No a pane doktore, před chvilkou téma... homeopatie, vy jste se tak zatvářil, úsměv na rtu, no. Vás to určitě oslovilo. No tak já jsem to naslouchal a jsem rád, že jste paní doktorku pozvali, protože to úzce souvisí s psychikou a chtěl bych jim divákům připomnout ty poslední slova, že opravdu to stojí za to, jak vypadá vztah mezi pacientem a lékařem, na čem to všechno stojí, jak se umí psychicky nadstavit. Teď máme celou psychosomatickou část medicíny. Jo? Takže jestliže někdo myslí, že tohle to je naprostá hloupost, tak to je takový ten totálně racionální jedinec. Jak říkala paní doktorka, oni jsou důležití pro korekci. Nicméně vše, co funguje, je dobře. Ale ještě bych můžu si dovolit, jak paní hovořila o vějíři. Jo, že se tím dá svádět a tak dál. Tak řeknu svoji příhodu, Svedloč, to je taková, tomu se říká indiánská sauna. A já, když jsem tam byl poprvé nebo podruhé a bylo mi hrozně, tak mi ta vedoucí toho něčeho dala do ruky orlí pero, abych se ovíval. A já jsem pochopil, jak to je důležité. Takže diváci, když budete zjišťovat, že na vás jde úzkost až panika a máte k dispozici něco, jako je vějíř, tak je to naprosto ideální, protože děláte pohyb a tím se vlastně sami uvolníte. Takže to, jak říkala, že je to otázka termoregulace, to rozhodně je pravda, ale je to sekundární. To primárně je uvolnit se. Mm-hmm. Všimněte si, kolikrát lidí točí průpiskou nebo mačkej kapesník a ten vějíř na to byl ideální. Takže se nedivím, že znova přichází. Jen doufám, že nebude takhle veliký. Dobrý, ale my jsme měli mluvit o něčem jiném. O začátcích. Ano, to je naše téma. Je to
neustálá změna. My jsme říkali, že život je tak trošku jako sinusoida. Jo. Jednou jsme na tom lépe, jednou hůře, ale člověk by chtěl být přece jenom pořád šťastný a být v té dobré náladě a mít se dobře, ale vy jste říkal, že to není možné. To je možné pouze tehdy, pokud máte v sobě hladinu vnitřního klidu a vyrovnanosti. Mm-hmm. A z té hladiny dokážete vlastně chodit ven a zase se vrátit zpátky. A naivka tomu říká věřit si. To není věřit si. To je uchopit fakt, že jsem součást světa, že nejsem já a svět, ale že jsem součást světa a dokázat to celé prožívat. To je na velmi dlouho. Hele, jestli bude někdy čas, tak na to dáme pořád, protože to jsou věci úplně jinak, než takové ty, promiňte mi to, výkřiky typu buď nejlepší, jo, ty jsi nejlepší, to je úplně špatně a je to přesně opak toho, co lidstvo potřebuje. No nicméně změna, jak jsme začali, už jsme zase někde jinde, s vás diváci, já se zakecám vždycky s něma, se omlouvám. Takže mluvíme o změně a o tom, že vlastně začátek nový neexistuje, ale že chceme-li udělat nějakou opravdu poctivou změnu ve smyslu kroku dopředu, tak je třeba si uvědomit, že to má nějaké zásady, že to není, teď jsem chtěl být vulgární, že to není hop a je z toho tele, jo, že v podstatě to má nějaký princip. A změna je vlastně proces, který má fáze. Takže můžeme? Máme dost času? Máme tři minuty? Máme konkrétní příklad nějaký? Máme tři minuty. Máme tři minuty? Určitě. Takže diváci, další úkol pro vás. Vybavte si, co teď řešíte. Vy dva jasně, samozřejmě, jo, studenti tady my. Co teď řešíte v životě, vybavte si. Tak blik a řekněme, že už jste stihli. A já vám teď řeknu postup fází změny. A pokud se nemýlím, tak já jsem to tady diktoval. Možná to půjde dát na plochu. Jestli to půjde, že by to diváci uviděli. Bude nevím. Překvapení. Bude nepůjde. Překvapení. Nepůjde, nevadí. Takže diváci, první krok je, první je upozornění. A že vás na tu změnu potřebuje někdo upozornit nebo něco upozornit. A tam má dvě fáze. Konkretizaci a pojmenování. Dám příklad, to bude lepší. Řekněme, že půjdeme před budovu, tam bude náš známý, který kouří. A já budu vášnivý nekuřák. Půjdu kolem něho a řeknu, nekuř, pojdeš. Čili pojmenoval jsem, zkonkretizoval jsem. A pokud je v první fázi směrem do svého nekouření, tak se na mě pouze podívá, nezmění emoci, nezmění to řeči. V podstatě lidově jedním uchem tam, druhým ven. Takže to je fáze upozornění. Druhá je připouštění si problému. Připouštění si problému. Takže si představte stejnou situaci, jdu ven, tam kouří, já mu řeknu totéž, nekuř, pojdeš. On se na mě podívá, vyfoukne dým a řekne, a kdyby si po ránu slyšel kašlu, to je tebe vrachot. A kouří dál. Čili v druhé fázi změny, když jsme, tak se chováme jako kdyby pod větou, ano, já vím, ale ještě nejsem připraven. Pokud by ten kuřák byl třetí fáze se jmenuje příprava na akci, příprava na změnu, tak kuřák v této fázi přestává kouřit cigarety běžné a začíná kouřit cigarety light. Žena jde do cigaret slim. Pro nekuřáky to jsou takový ty tenký parátko, co mají v pustech. No a jestliže je dál v té fázi, tak už přestává sám sobě cigarety kupovat, začíná je somrovat. Čili co se vlastně děje, ten člověk v této třetí fázi, příprava na změnu, udělal kosmetické úpravy na svém životním stylu, ale de facto nic nezměnil. Nicméně díky bože za to už je v třetí fázi. Ve čtvrté fázi, to je fáze akce, už opravdu tu změnu udělá, ale to, že ji udělal, ho stojí obrovské množství sil. Pořád na to myslí, celého to přepadá a potřebuje největší pomoc a bohužel my v této fázi toho člověka opouštíme. Já si pamatuju, Petře, vzpomínám na tebe, kolegu kuřáka, když přestával kouřit, vrazil do kanclu a říká, Hans, podívej se na mě, 48 hodin, 15 minut, 6 vteřin nekouřím, chci pochvalu. Jo, čili pořád na to myslí. A potom přichází pátá fáze, ta bývá nejdelší, fáze udržení. Představte si, že bychom do toho, budeme tomu říkat deska, šroubovali šroubek, a čím hlouběji ho dám, tím více pilin vyjde ven. Tak ta fáze je typická tím, že staré věci ze života už jdou jako kdyby pryč, už je nepotřebujete a nabíhají ty nové, proto je nejdelší. No a šestá fáze, poslední, se jmenuje fáze ukončení procesu změny a člověka, který je v této fázi, poznáte podle dvou věcí. Když jsme u kuřáka, kdo je nejhnusnější na kuřáky? Jeden. Vylečený kuřák. Slyšte, má pravdu Petra. Vylečený kuřák. To znamená, buď je to fáze, kdy
ten vylečený jedinec nemá rád ty lidi, kteří dělají to samé, co dělal on, protože oni mu připomínají jeho minulost. A ne, nebo naopak se jim snaží pomáhat. Takže diváci zopakují 6 fází. Upozornění, připouštění si problému, příprava na změnu, vlastní akce, udržování nebo prohlubování a poslední ukončení procesu. No a teď si vzpomeňte, co jsem chtěl na začátku po vás, abyste si uvědomili, co teď řešíte. Znova si to pusťte a podumějte, v které jste fázi. A držím palce. Pane doktore, díky, to byl druhý vstup na téma možná kouření. Já jsem se vás ani na nic nezeptala. Nebyl čas. Psychologem Janem Svobodou, se kterým dnes probíráme téma nové začátky. Pan doktor je s vámi i na chatu. Dobrého rána. Ptejte se, my jsme viděli, že už tam dotazy přibývají. Pane doktore. Přibývají, že jo? Odpovídáte poctivě. My ty začátky chceme řešit, protože je rok 2023, to je vždycky nějaká změna, ale všeobecně lidé moc ty změny rádi nemají, ne? Nemáme rádi nejistotu. A často zaměňujeme nejistotu a změnu. Takže když se nad tím zamyslíte, jak ten postup celý vypadá, tak vlastně nejistota plodí strach nebo úzkost. Strach nebo úzkost plodí obranu, a obrana plodí útok. Takže jestli bychom chtěli dát lidem větší klid, kdybychom chtěli sklidnit svět, když to řeknu takhle obecně, tak je třeba pracovat s tím, aby neměli v sobě nejistotu. Čím více máte nejistoty, tak tím je pravděpodobnější, že půjde celý ten cyklus, zopakuju ho. Z nejistoty přichází strach anebo úzkost, z toho přichází obrana a z obrany přichází agrese neboli útok. Na tom to celé stojí. A jak jsme se k tomu dostali, bavíme se o změně a bavíme se o tom, že lidé změnu rádi mají, pokud ji sami způsobují a nemají rádi, pokud je jim nějakým způsobem detašovaná. Nicméně celé to stojí na jistotě a nejistotě. Petro, vy máte narozeniny? Ano. A je to tady. A víte, kdy jste se narodila? No, ano, 3. ledna. To vám řekli. No. To vám řekli. Kdo ví? No nic, vezlím. Takže přeju vám vnitřní klid a vyrovnanost. Ne, prostě, tak, ano. Prostě já jsem ten typ, který, když někdo slaví narozeniny, táží se, co slavíš? Jakou na to máš zásluhu? Jo, pokud to budou slavit tví rodiče, dobře. Ale no, nic, máte jako pravdu, že by mohla slavit více maminka. No. To je pravda. No. Ale tak můžeme to spojit, to příjemné, že? Takže já když slyším prostě, jak má někdo pompézní oslavu narozenin, tak jako, to je pícha? No. Ale vy jste dostala chlapa, to bylo hodně originální, s dvěma soškama, jako špička. No, a takže, to bylo to překvapení. Takže teď úplně vážně, Petro, hele, přeji vnitřní klid a vyrovnanost. Děkuju. No, pane doktore, to překvapení právě jsme odhalili, že Petra dostala toho muže, nejkrásnější muž světa, i naším hostem, mimochodem, dobrém ráno, pokud jste si zapli televizi v tuto chvíli. Doufám, že se teď nebojí v šatně. Ale vy jste říkala něco o tom, že se máme na něco těšit, že to je takový ten tahoun našeho bytí. I to překvapení je důležité, že třeba chceme, Petře dneska má narozeniny, udělat nějaké překvapení, ono ten život se jí hned rozsvítí, ten den se jí rozsvítí jinak. Překvapení, těšení se na něco pomáhá nám k tomu, abychom ty začátky měli příjemnější, abychom měli tu tendenci neustále ten život žít trochu lépe, než kdybychom mysleli negativně. Myslím, že rozumím otázce hodně dobře. Otázka je, zda to překvapení je díky zkušenostem, který člověk má, spíše do příjemná nebo nepříjemná. No. Já myslím, že diváci to sami posoudí. Je spousta lidí, kteří nemají rádi překvapení, včetně vánočních dárků. A jsou lidé, kteří je rádi kupují, pardon diváci, ale neradi rozbalují. Takže v podstatě tam je třeba si uvědomit, koho tím vlastně oslovuji. A jestliže teď budu hodně osobní, tak já jsem Petru schválně načal tímhle způsobem, protože ji tak čtu, že na jedné straně si toho váží a na druhé straně umí dobře vážit to, co jest a není důležité v takovém dní, jako jsou narozeniny. A diváci, prosím vás, slavte je. Je to určitý způsob, kdy si vlastně uvědomíme, že fungujeme a že existuje další etapa. Čili když mluvíme o novém začátku, tak je to vlastně náznak další etapy. Nehraje roli, kolik máte let, to jsem taky chtěl naznačit. Se vás to je úplně jedno. Rozhoduje prožitek, ne to číslo v kalendáři. Takže z toho titulu bych rád, když se tážete, jak vlastně s překvapením diváci je třeba vážit, koho překvapit a zda překvapení je příjemné anebo ne. Dá se s tím nějak pracovat, že třeba člověk, který nerad překvapení v průběhu toho života, se třeba stane tím, který je naprosto zbožňuje?
Může se to změnit? To je dobrá otázka. Když to vem teďka sám na sebe, myslím si, že ne. Mm-hmm. Nicméně určitě si představím metodu, jak bych někoho vedl ve smyslu své profese, aby to dokázal. Jenom muselo by to být opravdu evoluční, čili postupné, ne revoluční, nějakým šokem. A dejte pozor i u dětí. Pamatuju si, když jsem ještě pracoval jako dětský psycholog na chlapce, který dostal 10 dárků pod stromeček, 4 rozbalil a už si chtěl hrát. A teď dostal vlastně od tatínka výzvu, aby pokračoval, protože 6. dárek byl babičky. A babička už zronila slzu, že o to ani vnouče nezavadil. A kluk začal kopat do těch dárků, všechny rozházel, což byla typická reakce právě na nedobré překvapení, na nemožnost nechat tomu člověku nějaký emoční doběh. Ale já bych to chtěl otočit jinak. Dejte pozor, diváci. Často dáváme druhým ty dárky, které bychom sami chtěli dostat. Sami překvapujeme druhé tehdy, pokud my chceme být překvapení. A abychom nezamluvili to těšení se na něco, tak to těšení se na něco by měla být každodenní součást. Protože to jsou vlastně určité body, které nás posunují ve dni a dávají tomu dnu určitý rytmus, určitou strukturu. A to je velmi, velmi významné. A když se vrátím k tomu, jestli diváci si to pustíte zpátky, jak Petra říká příklad, jak ten člověk leží na gauči, tak je to přesně ten typ, který nemá těšení se na něco. A proč by tedy měl z toho gauče stávat, když je mu tam relativně dobře, protože má obavu, že by to byl z bláta do louže. Takže podumejte, na co se můžete těšit dnes, si ještě usnete. My se bavíme o začátcích, o změnách, o nových začátcích a tak dále. Dá se vůbec ale změnám vyhnout, když vím, že je špatně snáším a že nemám rád změny v životě? Nemáte šanci. Neuteču. Nemáte šanci. Je danost, obava, problém. Když jsme probírali tady. A to, že v životě nutně budete poznávat, procházet změnami, je danost. Kdysi, já už to neumím, diváci, jinak bych vám to ukázal, když tak požádáte synologa, jsem na jednom velkém semináři celoevropským a tam tuším, že to byl německý lektor, nám ukazoval čínský znak pro slovo krize a to je spojení dvou znaků. Ztráta a naděje. Čili ztráta a naděje, když to přiložíme do sebe, tak je to krize. A tím chci naznačit, že bychom se neměli bát změn, i když ta změna přinese krizový stav, protože každá krize je vlastně šance na posun. Nebo jinak to uděláme. Kolik máme času dost? Máme hodně času. Tady jsou totiž papíry. Jako teď nevím, jestli neruším kameru, omlouvám se, pokud ruším. Já bych to chtěl divákům ukázat. Můžu ty papíry, jo? Já myslím, nevím, kdo to tady, kdo to tady má. Ale jo. Nemáme tušku asi. Co, ne? Já jdu zkoušet. Jste připraven. Z vás nevím, kamera škoda, asi... Škoda, pane doktore. Nebo vy budete psát, jo? Ne, teď budu psát. Tak vás, diváci, myslím se, že já to potom zvednu, abyste to viděli. Znáte, vy tomu říkáte yin-yang znak. A o co jde? To je vlastně kruh. Kruh je nejvyšší symbol, který lidstvo zná. A v něm je sinusoida. A jestli si vzpomenete, tak s Radkem jsme se bavili o tom, že každý člověk vlastně prochází v životě obdobím, kdy je mu dobře, kdy je mu méně dobře. To je ta sinusoida v tom znaku. Pak je tam pole černé, v kterém je bílá tečka. Je pole bílé, v kterém je černá tečka. A tento znak budete, myslím si, většina znát. My nedohlédneme historicky jeho vznik, ale je to naprosto totéž, co je současná moderní statistika. Takže řečeno jinak, na všem dobrém už je 10% špatného. Na všem špatném je 10% dobrého. A to celé vlastně je v kruhu, což symbolizuje každý lidský život. Když to hodím do školy, protože je 3/8, takže paní učitelky, které už spěcháte, pokud máte 20 dětí ve třídě a 2 vás neberou vážně, což je 10%, tak jste špičková paní učitelka. Pokud vás všichni berou vážně, tak jsou hypnoze a to nevydrží dlouho. Pokud vás 2 děti z 20 uznávají, 2 z 20 uznávají, je dobré se zamyslet. Takže diváci, toto
je naprostý klíč k tomu, co před chvíli říkal Radek, nebát se vejít vlastně do změny, protože rozhodně přinese i něco pozitivního. A když to ještě naposledy ukážu, tak věřte, že historie to potvrzuje ne staletími, ale troufám si říci až tisíciletími. To znamená, pane doktore, že při té změně, která se nám děje, se máme opírat o to, že nám přinese i něco dobrého, že tady tímto směrem máme uvažovat? Petro, vždycky, když Petro nějaký změny předem a víte to, tak je potřeba se zaměřit na to, co funguje. Kolik mám ještě času? Můžu? Dvě minuty. Pojďte, postavím, jestli teda je mi líto techniku, že to musí zvládat. Radku, stůjte a pojďme. A teď mi řekněte, co všechno musíte udělat, než uděláte první krok. Když vykročím než vykročíte, nohou, ano. Tak přes patu. Zkuste ho slyšet, on toho neví, prostě nás to fakt není připravený. Ano, musíte jít na patu a pak teprve můžete nést tu nohu, je to tak? Ano. Tak, pojďme si sednout, že máme málo času. A proč jsem vám to chtěl ukázat? I ten uvozovky hloupý krok musíte začít tím, kde máte jistotu, co funguje. A pokud nemáte, jinak jsem říkal, background, teď moderně, čili pokud nepůjdete přes patu, neuděláte krok. Takže Petro, kdykoliv chcete vykročit do změny, je třeba uvědomit si, co funguje. Vždycky je třeba začít na tom, co funguje, o co se vlastně můžete opřít, tak jako Radek správně pochopil, že se musí nejdříve opřít o patu, aby mohl vůbec zvednout tu druhou nohu a vykročit. S Janem Svobodou, poslední vstup, už se chýlíme ke konci dnešního vysílání. Zabírám krám. Ale ještě se chceme dostat k těm začátkům, protože začátek nás provází prakticky celé dobré ráno. Nový začátek, nový rok 2023 a tak dále. Aby to nezůstalo jenom prázdnou frází, abychom se radovali možná z každého okamžiku, tak jak si ten nový začátek třeba v hlavě nějak podle vás jako odborníka nastavit? Podstatné je tušit, co chci a mít pár bodů v životě, nebo řekněme ve dni, na které se mohu upínat. Protože, jak jsme si řekli už během pořadu, nálady budou 100% oscilovat. Čili řídit se jen svojí náladou je dost úsměvné a nehraje to velikánskou roli, protože my vůbec netušíme, co, kdy a jak ji ovlivňuje. A to portfolio je vlastně to, co jsem teď sdělil. Čili udělat si v tom dni pár bodů, na které se mohu těšit, a když byl hodně pragmatický, tak ideálním případě diváci jsou to body, které vám nemůže nikdo jiný narušit. Takže pokud se budete třeba těšit, jak budete na večeři s partnerem, na těšení přijdete domů a ty mě bolí hlava. Jo, a je vymalováno. A kolik takže těch bodů tak mělo být, pane? Dobrá otázka, záleží, jaký jste typ člověka, temperament, jak umíte čekat, jak jste trpělivá. A čím méně jste trpělivá, tím více těch bodů a čím více jste trpělivá, stačí 3-4. Ale já bych, jestli můžu na to navázat. Mně se moc líbil a zdravím pana Bohouše, který mě dobře načal tady svým dotazem, že teda si vůbec nepřipadá psychicky nemocný a je pořád šťastný. Tak pane Bohouši, ostatní takový, já mám chuť teď na závěr, snad to stihneme, ještě s Radkem něco ukázat. Můžeme, Radku, ukážeme zase krok, takže kamera, budeme chodit, jo? Pojďte sem vedle mě a teď uděláme každý 3 kroky s tím, že budete chodit co nejvíce po špičkách, jo? Takže jdeme, neseme co nejvíce a pořád na špičce. A pořád buďte na špičce. A dobrý, zastavíme. Kde máme kameru? Jak se vám šlo? Blbě. Super, bylo to náročný, otočíme ale se. Ale vypadalo to hezky. Že? Jako baletka. Baletka, ano. Dobrý, a teď jdeme a jdeme co nejvíce po patách, jo? Dobrý, otočíme se na kameru. Jak se vám šlo? Lépe. Podstatně lépe. Podstatně lépe. Takže to, co je důležité, diváci, jít po špičkách znamená pořád být šťastný. Jít po patách znamená být pořád nešťastný. Když chodíte po patách, tak duníte, otravujete všechny ostatní, včetně ty zvířátka, co tam rostou. Když chodíte po špičkách, přesně jak jsme řekli, my nemáme piškoty, že jak mají správné baletky, ale za chvíličku budeme z toho špatný. Takže to, co je přirozené, je opravdu nebát se a už na tom jediném kroku, který máme, každý, většina, v životě k dispozici to můžete poznat. Čili začátek, vždycky musíte na patách, či na tom, co máte jistotu, a pak jít svým úplně normálním krokem a koukat po světě. A když uvidíte ten svět, že vystoupíte ze sebe, pak přijde to, čemu se říká spokojenost. Nehovořím o štěstí.
Krásné to bylo. Pane doktore, to znamená, že vlastně ten náš vnitřní pocit ovlivňujeme jenom sami, to je věc jasná, ale měli bychom se spoléhat jenom na sebe, protože byste to trošku nastínil, že ten den, aby byl nějak, nějakým způsobem se vyvíjel, tak bychom se neměli upínat na někoho dalšího. Říkáte to dobře, nicméně je to nereálný. Jo, ano, ano, vyznělo to přesně, jak říkáte, to, co jsem řekl, ale je to nereálné. Člověk je sociální bytost. My jsme vztahová bytost, my se neobejdeme bez vztahu. Ale rozhodně by některé ty prvky měly být takové, které opravdu můžete ovlivnit jenom vy sama. Jestliže příklad, byste měla před sebou pět věcí, na které se můžete těšit a všech pět je založeno na komunikaci a dobré náladě někoho, od psa počínaje po partnera konče, tak je to rizikové. Pokud z těch pěti budete mít tři sama za sebe, či těším se, jak se najím, sundám si boty, jak si večer přečtu knížku, a pak zjistíte, že ty boty nechcete sundat, či se vám nechce, chce se vám spát, tak je všechno v pořádku. Ale pokud si pak vyhodnocujete den a zjistíte, že vás všech pět lidí zklamalo, tak se začnete propadat. Čili opakuju pro diváky, my jsme vztahové bytosti, potřebujeme mít vztahy, nicméně významný je vztah sám se sebou, ten je klíčový, a ten docíluju tím, že umím některé věci udělat tak, že jsem já jediný za to zodpovědný. No a na závěr zamotáme úplně divákům hlavu, protože jste řekla důležitou věc a nechce, aby zapadla. Mně samotnému se to nelíbí, ale je to fakt. Si vás nikdo na světě vám nemůže ublížit. Jediný, kdo vám může ublížit, jste vy sami svým vlastním postojem. A čím jsme sebedůležitější a sebevědomější, tím jsme křehčí. Tím více máme dojem, že svět nám bude sloužit. Nebude. My se jemu budeme přizpůsobovat. A pokud toto pochopíme, tak opravdu zjistíme, že veškerá příkoří si způsobují jenom sám. Stačí se podívat na prožitkovou kvalitu života, které národy žijí nejkvalitnější prožitkový život, či neživotní úroveň, divadla a tak dál. A zjistíte, že to jsou přírodní národy, potažmo Planinské ostrovy. Takže nebojte se být šťastní tím, že vyjdete sami ze sebe, sami pro sebe a zároveň se nebudete izolovat od vztahu. To je klíč tomu dnešku. Teda vy jste nám dal tečku dnes. To je tečka už. To je tečka, ale zároveň začátek roku 2020. Začátek, to je všechno je začátek. Děkuji. Pane doktore, díky. Naschledanou.